Vítejte v Las Vegas, vítejte na veletrhu CES, který se koná po roční pauze. Přesto je koronavirovou pandemií výrazně poznamenán. Některé haly jsou zcela uzavřené. V halách, kde vystavovatelé jsou, tak jsou prázdné plochy. Někteří vystavovatelé rušili účast na poslední chvíli a někteří měnili koncepci svých stánků na ryze virtuální. Jelikož se magazín Cell zaměřuje převážně na domácí spotřebiče, tak se na veletrhu CES budeme zaměřovat na výrobky a zařízení spíše z kategorie domácích pomocníků, nikoli v spotřební elektroniku. V naší reportáži proto nečekejte televize a hi-fi techniku, ale spíše high-tech zajímavosti a domácí techniku, které se mainstreamová média téměř nevěnují. Jsme ve stánku Samsungu u nejnovějších praček Bespoke, které jsou určeny pro globální trh. Uvedení do Evropy je zatím ve hvězdách, ale do budoucna se s ním počítá. Pračky mají zajímavý design, protože se dají velmi dobře integrovat do nábytku, ať už v koupelně nebo v kuchyni, a jsou dodávány s předními panely v různých barvách. Jako takové zpestření zařazujeme do reportáže i tento sporák od Samsungu. Jak můžete vidět, není určen pro evropský trh. Rozměry i design jsou typické pro Severní Ameriku. Přestože jsme se zastavili i u televizorů, víc nás zajímaly chystané vysavače Bespoke Jet s čistící základnou, která z nádoby odsává prach do sáčku. Ten jen jednou za čas vyhodíte. Nehrozí tak žádné víření prachu. Čínské TCL se inspirovalo u korejského LG s dvojitou pračkou. Spodní pračka na 10 kg, horní pračka pro menší várky na 2 kg, například na bílé prádlo. Obě pračky můžou běžet současně, přičemž si berou detergent z automatického dávkovače. Expozici Sony nebyla bohužel k vidění na CESu ohlášená druhá generace příslušenství pro hraní her ve virtuální realitě. Největší prostor měly koncepty Electroaut Vision S, včetně zbrusu nového SUV. Sony chce do segmentu elektromobility seriózně vstoupit. Co se týče PlayStationu, prezentovány byly barevné varianty příslušenství a především panelů samotných konzolí. V prodeji budou samostatně v průběhu letošního roku. Smart Home se zdá být budoucností. Jsme ve stánku firmy Hisense, která zde má kompletní a komplexní řešení pro chytrou domácnost, od spotřebičů přes spotřební elektroniku až po světla. Například pračka informuje sušičku, co prala, a sušička se již podle toho nastaví. Kuchyň je kompletně propojená, takže varná deska posílá informace do odsavače a ten se nastavuje podle toho, jak deska intenzivně vaří. Největší plochu věnoval Hisense celkem logicky novým televizorům. My jsme ale už spěchali k Bosch Group, která se zaměřila na chytré technologie pro automobilový průmysl. Bosch totiž vyvíjí spoustu systémů nejen pro autonomní řízení. A nechyběli ani spotřebiči. Návštěvníci jevili největší zájem o chytrý food procesor Cookit s funkcí vaření. Přímý konkurent úspěšného Thermomixu se v Česku zatím neprodává. Zajímá vás, co dovezla firma LG na Las Vegaský CES? Vůbec nic. Asi z obav kvůli Omikronu firma připravila stánek, ve kterém je pouze prázdný prostor a QR kódy, kterými si lze prohlížet produkty ve virtuální realitě. Myslím si, že účast na fyzickém veletrhu bez fyzických produktů nemá valný smysl. Jak by se vám líbilo auto, které dokáže měnit barvu karoserie? BMW iX Flow je prvním automobilem, který má karoserii
ošetřenou polepy z elektronického ingoustu a dokáže měnit vzorce a grafiku karoserie podobně, jako funguje Kindle. Jdeme si vyzkoušet nové BMW iX. Jsou tady testovací jízdy a vzhledem k tomu, že letos na CESu není tolik lidí, tak ani nebudeme příliš dlouho čekat. Jdeme na to! Vyzkoušeli jsme si nové iX, projeli jsme si tady kousek po Vegas. Je to samozřejmě elektroauto, takže neskutečný odpych, zarazí vás to do sedačky, displeje, kůže vevnitř, všechno nádhera. Otázkou samozřejmě je, jak to bude do budoucna s bateriemi a s jejich životností a tak dále, co se všechno řeší například u Tesly a nákladech na výměnu její baterie. A tady už jsme na krátké návštěvě u firmy Canon, kde hrála letos prim virtuální realita. Virtuální realita podle Canonu s novým objektivem, dvojitými čočkami typu fisheye. Jsem někde v New Yorku na ulici. Rozlišení je neuvěřitelné, naprosto detailní. Člověk má opravdu pocit, že je na místě. Značka Roborock ukázala, kam směřuje celý segment robotických vysavačů. Mapování bytu a ovládání přes mobil se stávají standardem. Novým trendem jsou dobíjecí základny, které odsávají z robotu prach, čistí jeho mop a dokonce do něj doplní vodu. Další novinka ve smart technice. Smart postele. Tato speciální madrace měří váš tep, váš spánek a upravuje svoje nastavení podle zjištěných dat, abyste se co nejlépe a nejpohodlněji vyspali. To, co vidíte za mnou, je Fisker Ocean, jedno z cenově nejdostupnějších SUV, které se chystá na trh v tomto roce. Jedná se o auto z dílny automobilky Fisker startupu, velmi nadějného startupu, kterých se v posledních 2-3 letech vyrojilo opravdu velké množství. Fisker Ocean má cenu lehce přes $37 000 a jde o jedno z cenově nejdostupnějších SUV tohoto typu. Elektrické auto bude mít dojezd zhruba 560 km. Korejská skupina Doosan, která mimo jiné vlastní firmu Škoda Power, ale třeba i americký Bobcat, měla na CESu rozličnou robotickou techniku. My jsme se nejvíc zajímali o právě uváděné, plně elektrické bagry, se kterými bychom se měli podle zástupců Bobcatu setkávat v blízké budoucnosti na stavbách po celém světě. Kamery do auta se staly takovým standardem v řešení dopravních nehod. Často velmi rychle pomohou vyřešit, kdo je viníkem. Firma Nextbase ale chce posunout jejich funkčnost na novou úroveň a přichází s kamerami s umělou inteligencí. Ty dokážou natáčet nejenom to, co je vně vozu, ale i to, co se děje v autě uvnitř. Současně monitorují okolí auta v době, kdy je zaparkované a dokážou rozpoznat například, pokud se do vozu snaží někdo dostat nebo se do něho dívá. Pošlou pak upozornění na váš mobil. Mohou také přivolat pomoc v případě nehody a lze je ovládat hlasem. Elon Musk, tunely pod Vegas a spousta Tesel v akci. The Loop, testovací dráha, je už pod Vegas vytvořena a v rámci CESu ji lze vyzkoušet. Pojďme se tedy podívat, jak funguje The Loop v praxi. Výhledově by měla The Loop propojit Kongresové centrum a všechny hlavní hotely na Las Vegaském stripu. I přes velký zájem o svezení během veletrhu jezdila auta bez jakýchkoliv zdržení. Cena jízdenky se po komerčním zpoždění bude odvíjet od vzdálenosti, kam pojedete. Zda jde o sedsakra drahou legraci nebo inovativní dopravní řešení, ukáže až čas.
Smart může být i váš pes, tedy přesněji řečeno jeho obojek. Tato novinka od firmy Vex monitoruje psa po celý den, jeho spánek, jeho aktivity, ale současně slouží i k omezení pohybu psa například po zahradě nebo domácnosti. Pes dostane hlasový povel z integrovaného reproduktoru, případně ultrazvukový povel či jednoduchou vibraci, podle toho, co na vašeho miláčka zafunguje. Můžete tak zabránit tomu, aby se například vaše zvíře dostalo do dětského pokoje, kde spí malé dítě. Během procházení hal jsme narazili i na velký počet různých robotických asistentů, ať už pro rozvážku pošty v kanceláři, servírování jídla či interakci s lidmi. CES 2022 předčil očekávání nebo zklamal. Po dvouleté pauze jsme si na velké akci připadali jako Jiříkově vidění. Na druhou stranu se nedá letošní ročník s těmi předpandemickými vůbec srovnat. Výrazně méně vystavovatelů, méně zásadních výrobků a ve finále i méně návštěvníků. CES 2022 tedy pro nás bude spíše zklamání. Ale už se těšíme na další ročník a doufáme, že se vrátíme k výstavám a veletrhům, na jaké jsme byli v minulosti zvyklí.